Dámy a pánové, naším dalším hostem je Hana Lasicová. Dobrý večer. Kdybyste náhodou někdo nevěděli, paní Hana Lasicová je spisovatelka, scénáristka a také dcera pana Lasici a paní Vašáriové. A to jsem donesla tuto knížku jako dárček. To jste hodná. Ano. Jo, to je krásný, to jste napsala vy, že jo? No, my jsme se s otcem tak rozprávali a to jsou ty rozhovory vlastně. Ne, tak to je krásný, to se moc těším. Já mám ten deník, co vyšel, tatínkův. Ano, my to voláme Sbírka zákonů. No a tohle to takto vám moc děkuju. Tak já jsem samozřejmě pana otce bezmezně obdivoval. Děkujem. Měl jsem to štěstí, že jsem s ním mohl spolupracovat několikrát. Bylo to vždycky krásný, opravdu krásný. Ano. A myslím si, že i ten jeho odchod byl velkolepej. Byl to vlastně způsob odchodu krále, že jo, při děkovačce. Ano, bylo to při vlastně třetí kláňačce. No při třetí, divadle. No v divadle, při třetím. V jeho divadle. Uklonění v jeho divadle. Ano. To je jako aspoň pro lidi z showbiznisu skutečně královský odchod. Myslím si, že si to tak přijal jako Molière vlastně odísť. A my jsme si hovorili, že keby to presne takýto odchod, ale ešte o rok neskôr, ešte o 5 rokov neskôr. Ano. Že nikdy to nie je, že si povieš, a už si požil dosť. Ne, to je pravda, no. Ale tak ale bolí myslím, to vždycky, krásne. Je to rána vždycky. Já jsem tam vždycky. Bola potom v tom, já jsem bola vlastně v tom divadle, keď on tam zomrel, já jsem přišla hneď, keď... Já vím, no, jste tam, oni vás zavolali, abyste tam byla za chvilku, že jo? Já jsem tam byla za chvilku, hej, takže já jsem tam vlastně strávila s ním, keď... Tu poslední ležal, chvíli. Ano, vlastně asi 2 hodiny, kým jo. Přišla ta pohrebná služba, byla tam policia, jako... Všetci sa snažili byť strašne pietní, ale tam sa diali aj také veci, myslím, že ktoré by on ocenil, kľudne sa môžete aj smiať, ale to nie je pietné, ale on by to ocenil, že napríklad tam bola polícia, oni sa snažili veľmi to brať akože z pietného hľadiska. Áno, áno. No ale do toho mali tie vysielačky na rameni a z toho sa ozývalo, že na všetky hliadky krádež auta na Kopčianskej, na všetky hliadky krádež auta na Kopčianskej. A oni chtěli být důstojní, úctiví a do toho to řvalo tohle. No jo, no tak to tak je. Ale to máte pravdu, to by pana otce pobavilo. To by určitě ocenil, ale potom na pohrebe, mali jsme to v takom úzkom rodinnom kruhu, ale přišel tam Bolek Polivka a potom bulvár ma označil, že já jsem jeho žena. Bolka? Bolka. Jo, no tak oni jsou na tom takhle, no. No tak ako, toto by otec tiež ocenil vlastne. Ne, to určite. A vy ste teda, túhle knižku, to ste dělala rozhovor s ním a napsala. No. Ale jinak vám teďko točí nějakou knížku, že jo? Už je na to, už bola aj v kine. No. Ano, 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 mali sme už premiéru, aj v Prahe, ano. A to byl ten román o tý služce? Ano, presne tak. Jo. A už... Myslím, že jsme celkom dobře prešli kinám, je to taký skôr artový film. Chodíme po festivaloch, myslím si, že je to velmi fajn a myslím, že jsme velmi dobře pochodili vzhledem na to, že my jsme si to uvedomili až potom, keď jsme to už dali do kin, že vlastně to byl první lesbický slovenský film. Jo, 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 vlastně ona ta služka tam se nějak zamiluje, že jo? Ano. No dneska bez toho, ale motivu už to nemůžete vůbec dělat. Ne, to se nedá, hej. No, no. Ne, tam musí být něco z tohohle toho, jinak to... Politická korektnost, ano. No, jinak to je neinkluzivní a to nejde. A co píšete teď? A teraz chystáme seriál jeden, který by se bude odohrávat na Slovensku a na východě. Na slovenskom východe a zároveň ja by som chcela vydať takú veľkú encyklopédiu o otcovom diele, ako také súborné. Samozrejme, nevojde sa tam všetko, pretože on tvrdil, že on je strašne lenivý. A ja som to teda aj zažila, že on bol strašne lenivý. On napríklad dokázal celé moje detstvo riadiť našu výchovu a domácnosť v ľahu na gauči. Takže som zažila, že bol lenivý, ale strašne veľa po ňom zostalo. On strašne veľa robil. No. Tak také súborné dielky, výber spraviť z toho, spraviť takú veľkú encyklopédiu. No, ale my sme to tady už kdysi probírali. On je ten, nebo byl ten, nebo vy jste vlastně ta protestantská dvojice, že jo?
té rodině a ta druhá dvojice, maminka s druhou sestrou, jsou katolická dvojice. Ano, čiže oni všetko vedia a my si tak jakože... A to je taky zajímavý, rebelujeme proti tomu, že se rodina takhle rozdělí, je zajímavý. Áno, ty nevie ani, ako sa to stalo. A sme si potom dali spraviť aj nejaké genetické testy. No. A nám s otcom vyšlo, že my sme aj, máme nejakú tú DNA Martina Lutera. Máte, jo? Áno. Prosím. Takže ono sa to... Kdo vám to dělal, to DNA? Kdo vám to dělal? Tá, myslíte, že to akože... No ne, mě zajímá firmy. Jenom slovenská firma nejaká. Myslíte, že to dali podľa toho, že si hovorili, že dáme im to Martina Lutera, budú spokojní? Ne, budú to ne, hovoriť, ale tak ja som si to taky nechal dělat. A nič? Ja... Mám vám řízko, já mám no, předkrvy jako... Nějakého významného predka, tak už keď tu sedím, tak... Prosím vás, já mám předky, jako je Franz Kafka, Einstein a takový z poloviny teda. My máme toho Martina no. Lutera. No, Luther, no. No. Ale to zjíde se to. To pajcoval po husitech potom, no. Pozdě, ale přece. No, ne, ale mě zajímá ta firma. Já jsem posílal sliny. Ano. Jsi to taky dělala? Ano, hej. Já teda dělal několikrát DNA, taky kvůli dětem. No, děti jsou šťastný, když to vyjde. No, tak. Já jsem takový Luther pro ně, jako. Ale to se chvějou, jak to dopadne. A pak máš to, boom ho, no tak. A potom peníze, nie? No já to zaplatím, to DNA, tak no, ale potom... dětem to dávám zdarma. No my jsme byli rádi, že teda, že jsme s tím otcem, aj teda, že on je můj otec, to se tam tiež potvrdilo, aj teda, že aj Martin Luther v nějakom tom slede je ten můj predok. No já právě potom... nemám všechny děti ještě potvrzený. No. No to se tak nesmějte, oni mě ani nejsou podobný, no, tak vlastně ten chudák, co to má potvrzený, je mi nejvíc podobný a byla velká otázka, proč tam ty ne a žádný papíry nemají na to, no, ale tak to se dá udělat vždycky ještě, ale, no, ale tak vy myslíte, že je možný, že v té rodině vy máte teda s tatínkem jednu linii a maminka se sestrou druhou, jo? Úplně jinou, oni jsou úplně jiné. A oni nemají Lutera tam, u DNA? Nie. Ne. Mm-mm. A koho tam má? Ale sestra si, hej. Mama neviem. Mama podľa mňa, ona si tam našla nejakého anglického krála, ale neviem presne, že... Musela by som sa... Co vás, zaujímavý, mňa zajímala tá vaše firma, tam máte teda krále, hele, a platila nej kolik dolarů za to a sú tam nejaký Jarda Fanda a takovýhle. A vy král a Luther a sestra tam má královnu. A... No, u vás si to spravíte a tam mají Jana Krausa a u nás si to spravíte. No ty za mnou mají jako Lutera, ale já tam mám takový normální jako jména. A dokonce mě to ukazuje, kdo všechno žije z těch mých příbuzných, jak jsou příbuzné a kde ano. Žijou všude. Prostě takový poměrně nehezký lidi, ale myslím si, že jsou dobrosrdeční asi. Ano, určitě. My jsme, že jo, čtyři sourozence a každý to máme taky jiný. Mm-hmm. Ale potvrdilo se, že jsme sourozenci. Tak to je důležité. Což je taková výhra v podstatě, protože jsme si říkali, co když se nám to nepotvrdí, co budeme dělat. No já poznám takovou rodinu, kde si to všetci darovali na Vianoce a potom seděli při štědrovečernom stole a zjistili, že... Že nejsou? Že toto není jejich sestra. Ježiš. Tak to jsou Vánoce, hitovky. A potom si už neotvárali darčeky. No to máte teda taky na seriál. No ano, ano, já mám nebo taky na mám minima... rôzne takéto, například, toto nesúvisí s tým, ale teraz mi to tak napadlo, že můj bývalý partner se ma raz spýtal na Vianoce, 24. ráno se ma spýtal, že ak ti darujem diaľničnú známku, tak jsme vybavení. Říkal, to... Ale 24. 24. když ti dám dálniční známku, tak ano. Jsme chyba. A co to bylo za partnera? Velmi praktický partner. No, ne, to je hnusný, ne? Ti dám dálniční známku? Dálniční známku, jakože nie je to asi velká romantika, nie? No, romantika to není vůbec. Já ale... si mám... Ale on to tak mal, že například raz vím, že mi poprosil, že zabal mi moje sestre tento darček na Vianoce. To byla... A voda do odstrekovača. Čo nás on dělal v autodílně? Ale já jsem povedala, že voda do odstrekovača? A on povedal,
Do minus 30 stupňov. Do minus 30? To je ten dražší? Ano. Není to ten minus 15, ano. Ale tenhle ten, co je asi o 20 korun dražší? Ano. Strašně těžko se to balí, lebo to má takovou ručku. Čekejte, a jak dlouho jste byla s tímhle partnerem? To je dobré, když člověk má hypotéku nebo něco takového. Když chce šetřit, ale vy ráda šetříte, že jo? Já, no, ano, já jsem se těšila z těchto darčeků. Jo? To nemusela koupit tu dělničnou známku. A já jsem tady povedala, že dělničná známka snad nemyslíš vážně. Tak potom... No a počkejte, co jste dala za dárek vy jemu? Já milujem dávat darčeky a v tomto naozaj to... Tam nešetříte? Také můj výraz lásky a to, já to milujem. A velmi ráda to dávám. Dejte mi takové doporučení, budou Vánoce za chvíli. Co bych měl koupit třeba Ivance jako osobní dárek? Osobní? No tak to jsou, že šperky. Šperky, to je osobní, jo? Můj otec vedel kupovat výborné darčeky. A co je na tom osobního, na tom šperku? No tak, lebo to je drahé. Že to je drahé? Čili... Čím víc prachů, tím osobnější. Ano, ano, ano. Takže já bych nemusel ani přijít domů, protože bych byl za stavárně. To vlastně to osobné je to, že ten člověk musí dlho na to pracovat s tím v hlavě, že já teraz musím zarobit. A to mně přijde, že to není osobní, to je drahý. Osobní je něco od srdce, tam právě nejde o ty prachy. Když jí nakreslím srdíčko. No. Sám. Takže... To vám nepřijde osobní? To mi přijde velmi osobné. Já mám také mnohé od mojich dětí doma. No. Které mi tak... No děti jsou osobní, a protože... také na paličku se to potom nalepí. Ne, ale... tak dám srdíčko. Teď nejde o to, nejde o ale ty prachy. Ale to může být aj s diamantou, to srdíčko. Prosím vás, tak... To je ještě zlatá Ivanka, hele. Můj otec vedel kupovat úžasné darčeky, on například mi koupil i tyto topánky, bez toho, aby som si ich vyskúšala a dal mi ich na narodeniny. A trefili to číslo, trefili, to se zeptal, on že on to vedel, on to vedel, on vždycky takto chodil, no, to také vím, nakupoval. No ale to bych si netrouf to koupit. No tak on si to trúfol. On ho kuci, kedy aj máme kupoval, povedal, že toto sa ti bude hodiť. Potom my sme to nosili a naozaj sa nám to hodilo. Kupoval kabelky, nohavice, kabáty, trička, no, svetre. Všechno tohle, jo. To já vůbec nemůžu. To já na to nemám nějak jako dispozici. A kto vám kupuje tyto veci? Tohle? No. Tohle mi kupuje Ozeta. Ale... Jinak to kupuje Ivanka všechno. No tak... A mně se líbí, co ona koupí, protože ona mě řekla, že já tomu nerozumím. A já ale já si mám na to pocit, tak zvím, že ona má i pravdu asi někdy. Když na mě dá pytel, tak já mě mnu domů. Si říkám, no tak, když to Ivanka to... No já jsem se úplně v tom jako vytratil. Jsem ztratil sebevědomí v tom. No, no. A i osobnost, já jsem úplná, čekám v té kabině jak vonuce. A ani teď už ne, ona mi to přinese i domů, ona v tom je hodná. A musím si to hned oblíct, což mě prudí, a pak to zvodne se s tím lístkem vyměnit, nebo tak. Ano. No. Tak to ne, ale já to nemám, mám ten dar jako. Ale ten otec to mal, ale on zase byl takto bezmocný, se tváril v domácnosti. Premyslom raz dokonca ho poprosila, že aby uvaril na Silvestra kapustnicu. Uvaril kapustnicu. On ji uvařil, jo. Uvaril no, to je dobré. Uvaril ju. To je dobré. A potom jsme zjistili, že on nás všetkých otrávil. My jsme všetci postupně začali zvracať. Vyšlo to z nás, celé to je Silvestre, mama ležela v posteli, my jsme tam zomierali. Jemu nebylo nič, lebo on si to nedal. Hana Lasicová! Chytrej.